Bez krve se žít nedá. Fakultní nemocnice Ostrava životy zachraňuje. Proto krev také potřebuje. V tuto chvíli krevnímu centru nejvíce chybí krevní skupina A-. Do pomoci se ovšem zapojuje také Vysoká škola Báňská pomocí krevní výzvy. Posloucháte podcast Science is Calling a jeho hostem je docent Pavel Zapletal. Pane docente, vy jste dárcem krve. Co byste vzkázal možná těm kolegům a studentům, kteří ještě s dárcovstvím váhají? Tak vzkázal bych jim, aby určitě aspoň jednou krev darovat zkusili, protože je to podle mě hodně prospěšné pro ostatní lidi, kteří tu krev potřebují, a z mé zkušenosti je to i takové uvolňující darovat krev. Jednak se vytvoří krev nová a druhá věc je ta, že v podstatě, když je ten dárce potom pravidelný, tak má pravidelnou kontrolu svého zdraví, protože se chodí pravidelně na testy. Doktoři čas od času pošlou i na rozbor krve toho dotyčného dárce. Takže je to pravidelná kontrola toho zdraví daného člověka. Spousta lidí, kteří krev darují pravidelně, s kterými jsem mluvil, tak kromě toho, že je to pro ně jakási jistota, že ta krev je zdravá a podobně, tak vyzdvihovali, že jim to dává dobrý pocit. Je to tak? No, tak to každopádně. Dobrý pocit to vždycky dává. Vlastně to byl jeden z důvodů, proč jsem chtěl darovat krev, protože v té době, když jsem začal, nebo když jsem mohl začat darovat, tak umírala moje babička, takže jsem chtěl, byť teda jí to nepomohlo už, ale pro ten pocit, jakože bych někomu eventuálně mohl pomoct, tak pro ten důvod jsem začal darovat krev. Kolikrát jste už krev daroval? 74krát. Kolik máte janského plaket? No, mám vlastně bronzovou, stříbrnou a zlatou medaili a teď mi chybí 6 odběrů do prvního kříže, protože za 80 odběrů je první kříž. Vy už jste trošku zmínil to první darování. Pamatujete si ten pocit, kterým jste tam šel? Bál jste se? No, tak to je trošku náročnější, protože to bylo před 20 lety, protože jsem začal hned v 18, když to v podstatě takhle šlo. To jsem teda poprvé tam šel se svým otcem, protože mu teď pravidelně daroval krev, tak jsem měl podporu v něm. A ten pocit, tak vždycky se člověk bojí každé nové věci, nebo vesměs, každý se bojí nové věci, tak bát jsem se určitě bál, ale pak to nějak padlo, jak jsem viděl to prostředí, protože samozřejmě vždycky to prostředí, že jsem už daroval na dvou místech, vždycky teda bezplatně, tak to prostředí je takové přátelské, milé, čisté, to takové, tak to z člověka spadne potom ten stres. Hodně lidí má právě při darování krve tu historii v rodině. Že daroval děda, daroval otec. Pokračuje v tom i vaše rodina dál? No tak moje dcery zatím jsou malé na to, aby darovali krev. Nicméně já jsem vlastně štafetu převzal po svém otci. Daroval teda můj brácha, můj bratr do té doby, než myslím mononukleóza nebo nějaká taková ta nemoc mu zabránila v tom darování krve. Nicméně můj otec daroval vlastně celý život, začal na vojně a ten má, myslím, všechny tři kříže, protože on krom toho, že daroval krev, plazmu, tak daroval i destičky, protože má krevní skupinu, která je vyžadovaná i na destičky, takže on chodil pravidelně až vlastně do toho nejvyššího kříže, za 160 odběru, tuším, že je ten nejvyšší kříž. Takže já jsem tu štafetu tak nějak převzal a tak nějak to držím a samozřejmě své dcery k tomu jednou asi povedu, pokud v té době ještě budu darovat krev. Vy jste zmínil, že darujete bezplatně. Je to jedna z motivací, ty odměny za darování krve, plazmy, jak přesvědčit třeba tu nejmladší generaci, ty lidi, kteří nedarují a třeba k tomu rodiče nevedou? Tak já si nemyslím teda ze svého osobního pohledu, můj názor je ten, jako pokud se někdo darovat krev, tak ať to daruje ze své vlastní vůle a nechávat si za to platit, mně se to moc nelíbí. A jaké jsou tedy ty způsoby, jak přimět nové dárce, takzvané prvodárce? Jak je přimět? Když to jsou studenti, takhle, když to jsou zaměstnanci nějaké firmy, tak samozřejmě za každý bezplatný odběr následuje den volna. Je to ze zákona. A to je jedna věc. Druhá věc, vytvoří se
půl litru nové krve, protože se odbírá vesměs kolem půl litru krve, vytvoří se půl litru nové krve a ten pocit, že se ta krev nová vytvoří, obmění se ty krvinky v těle člověka, plus teda to, že pravidelně člověk nějakým způsobem hlídán, kontrolován stran toho zdraví, tak to si myslím, že to by měla být ta základní motivace. Samozřejmě lze darovat i za poplatek, vesměs plazmu a krevní destičky, ale to já nějak nejsem zastánce tady tohoto. Darujete kromě krve i plazmu, krevní destičky, nebo nechal jste se například napsat do Národního registru dárců kostní dřeně? Tak kromě krve občas daruji i plazmu, ale je to pouze na výzvu, když potřebuji, že je nedostatek, jinak vím, co třeba kamarád chodí, tak ten chodí pravidelně, co 14 dní na plazmu, že má krev, která se vyžaduje na častější odběry té plazmy. Takže já chodím sporadicky na výzvu. A co se týče kostní dřeně, tak 2 roky zpátky, to mi bylo 36, tak zrovna byla kampaň a když jsem byl tady na fakultce darovat krev, tak tam měla kampaň Zapište se jako dárce kostní dřeně. Což byla první kampaň, kterou jsem vlastně v životě viděl, byť v tak pozdním věku. A nemyslím tím, že jsem nějak moc starý, ale na tu kostní dřeň je hranice od 18 do 35. Takže mi řekli, že už jsem na to starý. Byť teda 36 jsem měl v té době. No. Byl už jste darovat v rámci krevní výzvy, nebo to bude poprvé? No, v rámci krevní výzvy, já díky tomu, že chodím pravidelně, tak mě to vychází vždycky mimo tu krevní výzvu. Nicméně, teď mi to vyšlo vlastně taky, jsem byl před 14 dny darovat krev, tak mi to vyšlo před vyhlášením krevní výzvy. Nicméně, v té době, kdy jsem byl darovat krev, tak mi přišla i výzva na plazmu. A na plazmu se dá jít vlastně měsíc po odběru plné krve, takže ještě v rámci krevní výzvy půjdu určitě darovat krev, teda nemůžu, protože ta se může co 3 měsíce zhruba, tak nějak to vychází. Ale určitě půjdu darovat v rámci krevní výzvy plazmu, vychází mi to někdy na půlku prosince, těsně nějak předtím, než bude končit krevní výzva. Akademický rok už začal. Ptají se vás studenti nebo kolegové na to, jaké to je darovat? Snažíte se je přesvědčit, aby se k tomu darování přidali? Ne, nikdo se mě na to neptá. Mám teda svého doktoranda, který v rámci krevní výzvy začal darovat krev a chodí pravidelně, že se tak jako nějak míjíme, ale z kolegů. Jo, ještě vlastně jeden kolega, docent Šancer, ten taky poslechl krevní výzvu, která byla, já nevím, jestli 2 roky zpátky, tak začal taky darovat krev, ale jinak nikdo potom z ostatních kolegů se mě na to neptal. Tak třeba po podcastu se vás zeptají. Třeba jo. Co říkáte na tu iniciativu, kdy sešlo to od studentů přes zaměstnance, chodí hromadně darovat krev za univerzitu? Tak ono to není jenom za univerzitu. Jak když to stáhnu vlastně na naši fakultu, proč darovat zrovna z HGF, že je krevní výzva HGFky, tak mi se líbí to, že vlastně ta naše fakulta byla jedna z fakult, která tu univerzitu založila a pak, že má být, a beru to jako, že to je taková matka všech ostatních, kromě teda hlutní fakulty, je to matka všech ostatních fakult, tak to beru jako, že s tou HGFkou je to, pojďte darovat krev s tou matkou v rámci celé té univerzity. Pane docente, vám děkuji za rozhovor i za to, co děláte. Krevní výzva probíhá už od poloviny října. Pokud se chcete zapojit, máte čas do 15. prosince.